Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa, u dnešního vlogu. On to není úplně vlog a nebude to úplně vlog. Po dlouhé době jdu zase balet. Ne na dlouho, jenom na jednu noc. Ale chcem si užít poslední takovej jako odpočinkovej víkend, rodinej. A to ještě předtím, než nám pan plukovník Primula všechno pozavírá, takže si chcem užít aspoň tady ten víkend už jako do konce roku. Asi žádný takovýhle jako podobný výlety neplánujem a myslím, že se ani žádný takový neuskutečný vzhledem aktuální situaci. Jak jsem říkala, my o víkend se chystáme do Hlinska, do takzvaného pekla čertovina. A hrozně se těším, jsem na to zvědavá, jak na to budou reagovat děti, protože přece jenom jdeme do pekla. Takže mám strach, že jako budu z toho trošičku jako vystrašený, ale je teda pravda, že my jsme dětem vysvětlili, že teda žádní čerti neexistují už jakoby předtím. Oni teda nevědí, že jdeme přímo tam, ale dětem jsme prostě vysvětlili, že čerti neexistují, jsou to jenom prostě oblečení herci, jakoby. Takže snad to budu zvládat v pohodě, my tam rovnou i přespíme, máme tam rezervaci v hotelu, myslím, že Kocourkov se to jmenuje. Mají tam úžasný pokoje, každý ten pokoj je úplně jiný, máte tam vláčkový pokoj, letadlovej, čapí hnízdo tam máte, mají to tam jako napsáno ještě hezky pro milovníky přírody a dotací. No a já jsem si vybrala pokoj u Ježibaby, vypadá to hrozně hezky, takže se strašně těším. Takže já jdu teďko, dokud se mi děti nevrátí ze školy a ze školky, protože dneska je vyzvedává Honzik, tak chci zabalit nějaký věci. Jedeme jenom na jeden den, ale má nám sprchnout, má být docela jako ošklivo, takže nevím úplně, co budu balit, nevím, do čeho budu balit, protože nevím, jestli jim to mám dát do batušku nebo jenom jednu velkou tašku. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Jinak na kanále určitě uvidíte vlog z toho víkendu, nebudu asi dělat dva, udělám jenom jeden našeho víkendu v pekle. A já se jdu teda vrhnout na nějaký ty věci. Zatím tady teda nic nemám, jediný co, tak tady mám bundy, protože jak jsem říkala, má nám sprchnout. Takže já beru dětem sovšílový bundy. My máme z Unua, jsou takový ty klasický unuácký bundy s tím, že děti mají společný design, že mají medvídka. Takže beru jim určitě bundy. Oni mají teďko na sobě ve škole a ve školce takovou jako teplejší bundu, ale tady je více jako do toho deště, takže jim asi vezmu jak tarecty, tak ty, co mají na sobě radši. Pak jim samozřejmě beru čepice a nákrčníky. To je zase úplně to samý, ten samý design, jako jsou ty bundy, že mají prostě takovýhle jakože medvídky. Je to vidět? A Viktorka má to samý, která prostě v růžovém. Zase bude foukat, měla by sprchnout, takže abych pro ně měla něco prostě, aby mi neprochladly. Kalhoty mám, zase stejný design, stejný medvíci, akorát teda doufám, že jim ještě jsou, protože je strašně dlouho neměli. Zevnitř jsou takhle jako teploučky, takže ve finále, když bude jo nějaká zima, tak si potom vezmu třeba jako nějaký slabší leginky, ale myslím si, že ani nebude potřeba, takže snad jim ještě jako budou. Snad jo. Tak, to máme venkovní sadu pro děti. Asi se přesuneme na nás, to bude asi jednodušší, abych nemusela furt běhat vedle. Tak nejdřív zbalím věci nám. Tak, já už jsem se tak nějak jako nanosila většinu těch věcí, které bych ráda teda zbalila těm dětem. Samozřejmě v nějakém outfitu, v nějakém oblečení samozřejmě pojedem, s tím počítám, ale radši beru dětem i jako náhradní věci, protože vím, že moje děti jsou prostě čuňata, hlavně co se týče jídla. Viktorka ani ne, ale Leo. Ten jako to, takže tomu beru samozřejmě náhradní outfit na další den. Pyžámka, ty bundy a to jsem vám ukazovala. Já si beru věci, nějakou kosmetiku, minimum léku a Honzikovi to balit nebudu. To nechám, ať si zabalí sám, abych mu nezabalila něco, co jako nechce. Jinak samozřejmě chybí mi tady takový ty běžné věci, které potřebujete každý den, ať to jsou kartáčky, nabíječky nebo něco takového, tak to sem ještě dodám potom, to nebudu dělat teďko, jako kosmetiku jsem si sem nanosila, ale ještě něco taky budu potřebovat, takže si chci hlavně jako naskládat to oblečení, abych pak nemusela už nic řešit. No, já toho moc nemám, to vám řeknu na rovinu.
Mám tričko s dlouhým rukávem, prostě černý tričko, takovouhle teplou šedivou mikinu s obrovským límcem a kapucou, ta je úplně skvělá, mám ji hrozně ráda, už ji mám strašně dlouho. Džíny, které jsem teď vyndala ze sušičky, tak jsou trošičku jako pomačkaný, ale oni jsou takový ty slimky, takže když se natáhnou, tak není nic vidět. Ponožky, mám tam i srolovaný spodní prádlo. Beru samozřejmě roušky, celý naší familie roušky, beru si i sáček, mám to napsaný špinavé, abych to pak jako nevyměnila. A pak tady mám takovou tu kosmetickou jako sekci, bych nazvala. Mám tady sprchový gel pro sebe, pro Viktorku, pro Honzika, pro Leonka, hřeben, tady má Viktorka na vlasy. Vždycky postříkám, abych jí mohla rozčesat vlásky. Pak tady mám nějakou pečující kosmetiku. Mám tady odličovací mlíko, Hyalurogel, Cleaning Micellar Milk od Mixy. Absolutně skvělý. Krásně odličuje, nemá žádnou extra jako parfemaci. Takže za mě úplně super, odličuje krásně hlavně oči, na toho jako používám teďko, co nemám řasy. Beru samozřejmě krémy, to je jasný, protože už stárnu. Takže já mám tady zase z téhle řady ten Hyalurogel Light, on ještě potom Rich, ale já teďko používám tady ten Light. Krásně se nanáší, nezanechává takový ten jako mastnej film, lehce se vstřebává, krásně voní. Pak tady mám jakoby bráchu, nazveme to bráchou, a to je Hyalurogel Night, ten zase používám na noc, jak už napovídá název. Krásně hydratuje, krásně voní. Za mě je úplně super tady u těch krémů, že krásně hydratujou, nezanechávají ten mastný film, takže to je přesně to, co jsem jakoby vždycky hledala. A tím, že mám citlivou pleť, tak Mixa je právě na to jako dělaná. To samý vlastně to čistící mlíko. Pak ještě beru tady to hydratační mlíko na tělo. To mám vždycky ráda po vykoupání, se celá natřu a natírám s tím i děti. Co pak ještě beru, tak je ricinový olej. Tady ten bioricinový olej, ten jsem kupovala v DMku a mám takovouhle jako štětinku, protože mi vypadaly všechny už řasy a já jsem si říkala, že si chvilku jako odpočinu, nebo nechám odpočinout ty řasy, takže vždycky večer si namočím do toho ricinového oleje tu štětinku a nanesu si to na řasy a super. Z téhletý sekce bylo asi jako všechno, si myslím. Pak tady mám takový ty jako blbůstky, bych to nazvala, jo. Mám tady ten deštník. Jeden mám v autě, ten mám v autě vždycky, tak beru ještě jeden. Beru si nabíječku na baterky do foťáku, jednu baterku náhradní, jednu budu mít ve foťáku, jako mám teď, takže to určitě budu brát. Beru si samozřejmě nějaký parfém. Co se týče jakoby farmaceutický sekce, tak tady mám hlavně Nurofen a Neoangin pro děti. Nic víc jakoby neberu do té tašky, nebo to nebudu jakoby zabalovat, protože jsem si udělala jako trošičku organizaci v autě a mám tam takovou tu první pomoc jakoby pro nás, takže nemusím nic balit už tady navíc. Co ale samozřejmě balím ještě dětem, něco mi přišlo, jsou marťánci, gummy, podzim a zima, to děti teďko dostávají a taky za mě absolutně jakoby bomba je echinacea. Dostala jsem na ní tip už ani nevím od koho, s tím, že tohleto je echinacea z kořene. Prosím vás, oni se dělají dvě, jedna je z té rostliny a jedna je z kořene. S tím, že z kořene je to podstatně silnější, je to teda strašně hnusný, dává se to třikrát denně, já to teda dětem dávám jednou denně. Ale musím zaklepat fakt, že jo, že od té doby, co to dostávají, tak prostě nebyly nemocní a že ty děti okolo nás padají prostě jak švestky. A ty naše děti prostě nic, takže za mě úplně super. Nekoupila jsem to úplně jakoby v lékárně, tam vždycky měli akorát z té rostliny, takže jsem si to musela objednat na internetu. Pak se tady přesouváme k dětem, ono tady fakt jako nic moc není. Mám tady dvě mikiny, jedna je Leonka, jedna je Viktorky. Jsou takový ty jako teplejší mikiny, protože fakt jako, jestli si budu brát tady to, tak to nějak Bůh ví, jak teplý prostě není. Samozřejmě jako zahřeje to, ale není to zase tak jakoby na opravdovou zimu, takže beru nějaký teplý mikiny s tím, že nějaký slabší mikinky budou mít na sobě. Spodní prádlo, ponožky, jasně, beru jim trička s dlouhým rukávem, já dětem už jakoby s krátkým rukávem vůbec jako nedávám, radši když mají prostě ten dlouhý rukáv. Pak tady mám jedny tepláky pro Leonka slabší a jedny leginy pro Vítu. Samozřejmě pyžámka, to nesmí samozřejmě chybět, takže oba dva mají pyžámka s dlouhým rukávem a s dlouhýma kalhotama. Tady to jsem vám teda už ukazovala, máme tady teda ty kalhoty, bundy a nákrčníky a všechno. A ráda bych to dala do těchto tašek, samozřejmě když se mi to vyjde do jedné,
nevíde, vejde do jedné, tak to bude úplně pecka, ale myslím si, že ne, takže budu ještě brát ten svůj rolovací batoh, který je skvělý a on i vypadá hezky, takže to tam tak nějak jakože všechno nandám. No ale jak jsem říkala, tak Honzikovi nechám tu jeho část, já mu do toho nechci zasahovat, ať si sám zbalí, jako co on uzná za vhodný. Akorát teda nevím, co si vezme za bundu, protože můj muž, nevím, jestli jsou vaši muži taky takový, můj muž nenosí bundy, on se radši vezme dvě mikiny, než aby si koupil bundu, takže nevím, co se vezme, pokud bude pršet. Je to s nima občas jako těžký, s těma chlapama. No ale hrozně se jako těším. Fakt jako jsem zvědavá, jaký to tam bude. Co jsem koukala na videa nebo na fotky, tak to vypadalo hrozně super. A fakt se těším na ten pokoj, protože on je fakt jako tematický. A jsem zvědavá, jak na to budou reagovat ty děti. Protože se bojím, aby se prostě nebáli úplně zbytečně moc. Ono to teda jako není bůhvěk strašidelný, ale... A ještě když jsem říkala, že prostě žádný čerti neexistují. Ale furt je tam to ale. Takže uvidíme. My to máme nějaký 2:50, takže určitě budu brát ještě nějaký hry do auta, nějakou albitušku a hlavně sluchátka. Já musím vzít, nebo umřu ty 3 hodiny v autě. Takže jim vezmu sluchátka, vezmu jim a nějakou knížku, když tak, aby se trošku jakoby zabavili, protože ta cesta samozřejmě bude dlouhá, ještě v neděli. Uvidíme, jak nám to pojede. No ale jak už jsem říkala na začátku, tak tohle asi bude náš jakoby poslední takový jako rodinný výlet takhle někde s přespáním, protože vzhledem k aktuální situaci a toho, jak se to vyvíjí a všechno se zavírá a tak, myslím, že už se jako nikam do konce roku jako nepodíváme. Samozřejmě mi to mrzí, ale co se dá dělat? Asi nic se nedá dělat. A doufám, že budeme aspoň ty Vánoce prožívat v klidu a v míru a ne prostě s nějakýma restrikcema a zákazama a tak. Protože přece jenom teprve před Vánocema jako by začne fakt jako takový ten hukot, kdy prostě lidi se sdružujou a nákupy a plný nákupáky a všechno takovýhle. Dost mě teda bude mrzet, pokud nebudou vánoční trhy. To mě teda jako by opravdu bude mrzet. Jinak nechci být hnědopich, ale zbývá nám, myslím, že měsíc a, nebo jakoby dneska, co to natáčím, tak nám zbývá měsíc a nějakých 26 dní do vlogmasu, což je taky masakr, protože vlogmasy se nám zase blížej. Já už jsem tak trošku jako započala s tím, že jsem začala vymýšlet jako intro vánoční, protože víte, že já se natáčím, vlogmasy teda budou, furt se mě na to všichni ptají, budou, tady ten rok ještě jo, nevím, jestli i příští rok, ale tady ten rok ještě jo. Takže se jako fakt jako těším na jednu stranu na ty vlogmasy, fakt se jako těším, ale furt jako nemám ještě vymyšlený to intro, což je pro mě docela jako takový, že prostě nevím, já nemám vůbec nápad žádnej. Loni, předloni jsem už prostě věděla, jak to bude vypadat a teď jako vůbec nevím. Takže mám strach, abych jako měla nějaký hezký intro. Nějaký jako nápad mám, ale úplně to není jako takový to, že si řeknete, jo, to je ono. Hlavně uvidíme, jaký budeme mít vůbec Vánoce. Jo. Ale Vánoce jsou o klidu, o míru, nenecháme si to zkazit. Tak jo, já to jdu nacpat do těch tašek. Jsem zvědavá, jestli se mi to teda vejde do té jedné, ale myslím si, že asi ne, protože ještě ten Honzik pak si přinese svoje věci, ten se vždycky balí úplně nejvíc a nevím proč, když stejně nosí furt jenom jednu a tu samou mikinu na té dovče. Já už se s váma rozloučím, mějte se moc krásně a uvidíme se u dalšího videa. Mě buďte všichni zdraví, buďte všichni v pohodě a snad tohle období už jako skončí brzo, za pár měsíců. Doufejme. Mějte se moc krásně a čauky.